Oh, čau. Hele, je čas na další video? Jednou za měsíc a půl. Standardní čas. Delta Force. Záhadným stylem mám přístup. Ale už nám prachy, nebo teď jsem dostal jaký prachy za druhý den, co to tebe hrajem, tak přišlo. Peníze další, dobrý. Ale začíná se s 500 000 a to jsem včera pro to. Nepřišel jsem ani jednou. S randomákama to je. A tím, že nemáme tady žádný prachy, no teď mám prachy, ale nechce se mi nic. Tak tady je hustý, že jde. Nevím, jestli to zadarmo, ale spíš to je za nějaký coiny, který prostě nám dávají furt. Teď to možná bylo za nějaký ty papíry. A už bych mohl teda poprvé přežít. Byly nějaký první úkoly. Good health to you, bruv. Bruv. Byly nějaký první úkoly jenom zabít na téhle první mapě. A furt je tam... A další úkol byl znova teda zabít zase dalších 5 nějakých obyčejných vojáků. A hlavně přežít. A použít nějaký 2 medical itemy. Okay, we're landing. Let's review the objectives. Keep them in mind. Přežít jednou, zabít 5. Find high value items and extract. A přežít, použít 2 ty medical itemy. A zase přežít. OK, takže nemohu. Ale říkám, ani jednou se mi to nepovedlo. Keep the following in mind. Shoot, loot, and time to scoot. Uvidíme, možná teď je ten den. Takže buď to bude 20-minutový video, nebo to bude tamhle nějaký píčus. Takže buď to bude 20 minut dlouhý. Tady někdo běží. Tyve, kde je ten třetí? Jo, tady. Odpočívá. Třetí týpek odpočívá. Hej, neber mi to! Ty vole, no. Tak jdeme. Fucking hell. Tak to jsou hráči, tak to zdrháme. Tak to bude krátký video, no. Ne, kurva. Strhnou teda úplně, no. No, kdo tam dostane asi tyhle pecky, no, ale tak když je to mají, vole. Kámo, proč běháš, vole, teď tě tady slyšej všichni, vole. Tak NPCčko, OK. Ty vás zrovna nemám moc vlastně nábojů, ty vole, s tím zadarmíko, 9.19 nechci.
jsme. Jako moc lidí tady nepoužívá teda jako voice chat, to jako na to všichni kašlou dost. On to povraždil všechno, ok. Jo, tak se budeme držet tím modrým. To vypadá, že to asi umí. No vlastně, ale nic nepotřebuji úplně dělat, no, mě stačí to přežít. A 5 těch NPCček, no ale... Tady jako nějaký úkol, že to svítí tohle, nebo co? Cože? To máme za úkol se vylečit dvakrát, tak to uděláme. Lepší než ta abilitka, nebo ta abilitka je úplně nejlepší, ale... myš? Tady ten má abilitku, může se sám healovat. To je ten granát smokovej a plus si pak ještě takový 3 drony pošle. Okay, eliminate the high value target. Then you get your reward. Oh shit. Okay. 5 z 5 zabito, cool. Já bych si fakt jenom přál přežít, ty vole. Good work, soldier. You've completed the contract. Okay, cool. Brokovnička. Já tě zachráním. Jo, ukážem to Včko, to je... Jo, takhle vole. No fuck? What the hell? Jak si s tím globem? Okay, eliminate the high value target. Then you get your reward. Okay, glob běží zpátky k nám. Cool. Fuck.
fuck? Good work, soldier. You've completed the contract. To je někdo další tady? Cool. Co chlapci, jak šel na exit teda? Je to chce peníze. Okay. To kolik mám nábojů? Já nemám vlastně náboje, okay. Ale tady do toho máme aspoň 60. Jo, vlastně tady mi to plní. Zásobníky. Vyplácali ty dost na tohle. To nebyl boss, ale ten důležitý. Hoši, já šel pryč. Co? Ne? Ty chci jít na boss. Nechoďme na bosse. Oh shit. OK. A ještě se tam přijel, takže tam budou PMCčka cizí, ale... No, na strany vole někdo obíhá. Prejva. To je tady fakt hrozně nerad. No, já ti to ukradnu, jo? Bro, jo, nevadí ti to, jo. Oh shit, to můžeme dát sem, cool. To taky. Tyhle, to máš fakt nechcem, takhle. Tohle dám sem. Cool. Je tamhle ten. Okay. Eliminate the high-value target. Then you get your reward. Ty vole, budu vydělávat tady těžký ty vole peníze, jo.
Nice. You've completed the contract. To nejhorší je, že člověk neví, co má sbírat. Tady chcípnem, úplně zbytečně, úplně to vidím. No vole. Novina ty vole, jde se přes bose ty vole, fakt. No. To je ještě něco, pochybuji, že nás týpek teda potahá. Ale ne, věříme, já mu věřím. Protože tady ten... To je hrozný šmejt, na to už jsem jako párkrát narazil, to je nějaký tyjo... Dejme tomu vole guard na toho bosse. Ten dělá hrozný bomby, no. To bylo by hodně cool, kdyby nás frajer zvednul. Ale máme 10 minut ještě na útěk. Tyva, to budou hráči, ne? Oh fuck, you know. Ne, nejsou hráči, ok, ale... Jak moc chytrý NPCčka, ne? Target eliminated. Ok. Kravě najít na toho bose, no. No, guard je to, ok. Cool, tak jsme dostali... Přezřič. Ale ne, je to docela jako v pohodě. Běží to docela taky jako dobře. Hele, filebox jsme nějaký dostal ještě? Nevím, co by to mělo. Attachment. Jo, už můžeme kupovat, cool. A jednu bed... Jo, to je počkej, jo, to můžu koupit. Jo, vyměnit za... Ok, cool. No. Takhle funguje Tactical Turmoil. Zkusím ještě ten Havok, ten Warfare, ale... To příště. Tak jo, tak dík, tak čus.